Tak přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Dneska jsem byl pozvaný zadavatelem k městu Kolín. Dneska jsem u Kolína. Jo. Chtěl se podívat, proč je koupil dům. Koupil dům na inzerát, hezký. Má střechu, má zrekonstruovanou, to je po rekonstrukci, dejme tomu rok, takže čerstvě téměř. A chtěl slyšet můj názor, protože jsem přišel pán, který mu tady má něco dělat a moc se mu to nelíbilo, což byl teda moudrý pán, musím říct. Takže se na to pojďme podívat v kostce jenom, jo? Prosím vás, v rychlosti teda. Jo, protože ono je špatný počasí, dneska je mlha, klouže, to není to nic moc. Ne, prosím, takže si to, tady se můžete se mnou krásně kochat, jo. Takový krásný starý dům, nádherný starý dům, jak je hezky provedený, jo. To můžete krásně vidět. Já myslím, že k tomuhle asi nemá cenu nic ani moc dvakrát dodávat. Tohle vidí asi i úplný laik, že to takhle vypadat nemá, že jo. No, takže opět teda jsem opravdu, řeknu, úplně jsem konsternovaný, hele, prostě. Řemeslo, který tady je předveden teda, tohle je něco strašného zase opět teda už. Už zase opět něco strašného. Klempířská práce, odborná, dobře. Scházející kosy v úžlabí, neuřezan pupky, ušlapan tašky tamhle všude. Hřebenáč tady, dobře, nárožnový hřebenáč, no, dejme tomu, že když přivřu oko, tak asi jo, ale tohle, ten zbytek, to je prostě strašný tohle. To je prostě strašný úplně tohle. Uvidíte to, krásně to uvidíte z toho dronu, až si ta mlha trošku poleví, až se tam do toho pustím, protože to je něco šíleného. Kam se podíváte, tak je to jedno a to samý, jeden a ten samý rukopis. Něco strašného tohle. Kdybyste to chtěli vědět, tak tohle je dodělan, jo? Takhle se to prodávalo jako hotová střecha. Perfektní hotová střecha. No, takže investor si to koupil, nebo zadavatel si to koupil a investoval peníze. No, tak. Jak investoval, asi vidíme všichni teda, o tom se můžeme všichni přesvědčit. A pozor, teď tady vidím, ale bacha, tak tohle je těžká paráda teda, pozor. Tak tohle k nám nedorazilo vůbec na ves teda. Tady je úplně nový styl krytí, to už vidím prvně v životě. To je pravda. To není možný tohle. Mámo moje, ty hele. Strašný. Nikde nepřikotven tašky, tam je další, no. Takže to krásně jezdí všude dolů, u těch štítů, co jsou, tak všude to jezdí dolů. Prostě něco strašného. Něco opravdu strašného teda. Tak tohle je prodaný, jako a to bude ten pane klid, helejte. To bude terno, víte. Máte novou střechu, to můžete bydlet, to je paráda. Tak jo, tak zase se podíváme někam jinam. Podíváme se, jak je do půdy potom, tam to bude jaký asi hodně zajímavý, co povídal pán. Takže se na to budeme podívat za chvilku, jdeme na to. Ale nic na plat, musím si to zapnout znova tu kameru, musím vám to ukázat tady osobně, než odsaď vody do té půdy, protože tohle se fakt nevidí jen tak, jo. To. Zase pro mě prvně, já tohle vidím prvně v životě, prostě já nevím. Přitom pozor, z ulice ten dům vypadá trošku pro lajka, fakt jakoby trošku normálně, jo? Takže ten nemá vůbec šanci tohle vůbec poznat, tohleto. Podívejte se na to, hele. Tady nejsou odvětrávací tašky vůbec na tomhle nízkém sklonu. Není tady nic normálního, co byste tady měli mít a hledali byste to tady. Jako. Marně teda. Tam všude teče voda samozřejmě za těmhle plechama dovnitř. To je prostě strašný tohle. Klíny molitanový tady koukají takhle úplně. Malý přesah. Tady má klempíř rozpracováno asi zřejmě. Podle mě se sem ještě vrátí, to vypadá. Nevím teda kdy, ale asi někdy jo. A takhle je to tady všude, hele. Takže s tímhle jsem se chtěl ještě s váma podělit. A víc už tady natáčet nebudu. Mám žaludek taky jenom jeden. Teď půjdu do půdy teda. Jo? Takže si ukážeme z půdy, co tam je krásného novýho. Tam vypadá hezky po opravě. Nový dřevo tam bude určitě. Nový dřevo. Tam bude krásný výměny, kleštiny tam budou určitě udělané. Takže to na zpevnění krovu, protože tam bude podkroví, tak se tam na to podíváme hezky. No. Ale tady se spolu podíváme, k čemu vlastně slouží okapní plech, okapnice takzvaná, jak se říká mezi chlapama, pokryvačema, ale jo, klempířema. Ta má odvádět vodu mimo dům, jo, správně, mimo dům odkapávat, jo. Tady to vypadá, že je to plní perfektně. Na hotové nové střeše to plní perfektně. Jo. Tady plní svoji úlohu. Odvádí vodu.
Sice k tomu není extra důvod, ale dejme to. Plný je to tady bordel ucpaný, samozřejmě ta střecha nemůže ani dýchat. No. Určitě tohle je teda síla. Jako zase. Tohle je zase teda síla. Tak pro ty, co jsou nedočkaví, tak můžu říct teda už, že jsme v půdním prostoru, teda jo, se nacházíme. Takže si to tady projdeme, abyste to viděli, jak to tady vypadá, po opravě. V baráku, koupeným přes inzerát, perfektní, jo. Můžeme rovnou bydlet, ale to se vám bude líbit. Tady to bude ten parádu. Na to víc posvítím. Teď na to hezky vidíme. Máme víc světel. Tak, můžeme si to tady hezky takhle projít, prohlídnout, jak vypadá taková střecha po rekonstrukci, když se může začít bydlet, hele. Aby jsme se v tom všichni nějak vyznali teda. Aby jsme všichni věděli, o čem mluvíme teda. Jo? Ale možná, že to taky poznáváte, že něco podobného taky u vás někde. Tady nám kape vodička, je. Moc pěkný tohle teda. Moc pěkný. Jo, jasný. Paráda. To je ono, ano. To je přesně ono tohle. To je dům na prodej, ale pěkný. Moňavka. No, tak tohle je teda velká specialita, ale. Tohle je velká specialitka, ale nějaká. To je strašný tohle prostě. Tohle je strašný. Za tohle se platí dneska peníze, přátelé. Za tohle to, abyste byli úplně v obraze. Ale není nic jednoduššího, protože chápu asi, že každý z nás dělá úplně jiný biznis, tak není nic jednoduššího, než když si budete tohle kupovat někdy. Takovouhle pěknou střechu a barák k bydlení, víte? Takže si ho necháte zkontrolovat od někoho, kdo tomu rozumí. To nemusím být nutně já. Ale někdo, kdo tomu fakt rozumí, kdo vám do toho asi vnese světlo nějaký. Protože tohle, to je opět strašný zase teda. Opět něco strašného teda. No. Opět něco strašného. Okna namontovaný nový. Bez drenážních žlábků, jo? To jsem asi někde chyběl teda tím pádem. Nebo jsou zase nějaký nový pravidla, na co tomu už nerozumím tomuhle. A nebo je teprve budou asi dávat, tady jsou ještě nějaký levování. Tak třeba tam někde budou v tom a budou je tam teprve dávat, chlapi, asi. No, takže tak. Jestli měla zadání firma nebo ne, že tady bude někdy obydlený podkroví do výšky těch kleštin, tak zbytek nahoře máme studený prostor, takže musí být otevřený hřeben, odvětraný. To samozřejmě nemáme. Tu přípravu. Tady klempíř nám nechal ještě kus svýho pěkného úžlabí, by náhodou bylo třeba asi. No, tohle je taky zajímavost velká, jako teda, přátelé. Takováhle kleština teda. To je něco teda tohle. No, tady máme vynecháno vedle komína pěkně teda, to už udělali jakoby, jo. Máme nahoře asi moc ne teda. Tam to asi moc nebude. No, mám je to pěkně po staru, řeknu. Hele, no, nemám z toho vůbec dobrý pocit teda. Co vám budu povídat teda? Vůbec z toho nemám dobrý pocit. Co se s tím nebude dělat teda? Můj zadavatel zvažoval, jestli se mě se má pozvat, jestli je to tak hrozný teda. Sám sebe se ptal, jestli vůbec se mám jet nebo ne. Odpověď, ať si na to udělá každý sám. To já si odpovídat si myslím, že nemusím. Na to si každý normální člověk dokáže odpovědět úplně sám. Bože můj. Takže tak. Proběhla nějaká oprava už teda. Jasný. No, jsem z toho zděšen teda. Mám-li být upřímný, jakože budu, tak jsem z toho zděšen teda zase opět. Zase opět jsem zděšen jednou teda.
Kdy vám budu moct ukázat něco normálního, sám sebe se ptám a čekám na to. Nevím, kdy to bude. Tak tady je ale opravička, teda pozor. Tady nám končí vaznice a nahrazeno latí střešní. Tak tohle je velká paráda. Tohle bude ono. To je velká paráda. Tohle. Se tam někudy snad podívám. Ty krás. Nářadí zapomněli taky řemeslníci, koukám. Tady už se to zavírá na čistáka. No jasný. Tady se to zavírá na čistou. Hele. Tady už se to zavírá na čisto teda. Řekněme. Jo. Tak jo. Tak jo. Tady chybí stužení toho štítu, zvenku jsou prkna taky. To jsem tam viděl a nikdo to tady nedotáhne teda do nějakého konce. Folie krátká všude na těch štítech. No, takže tak, ale... Takže tak. S vám budu povídat. Bytek si můžete prohlídnout. Mám tam mraky fotek a samozřejmě k tomu i natočení z dronu, doufám, že to půjde teda, tak tam jdu na to, se na to podívat. Do okna, já jsem chtěl vylézt tím oknem. No to okno je schovan tady, tam je nahoře schovan. To nikdo ani nevěří, se neopracoval vedle toho komínu, no. Tak jo. Ale no. Nevím, jestli k tomu mám něco říkat teda dalšího, nebo ne. Myslím, že asi není důvod.